Yo, on my grind all day, gonna make a million selling that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game, bitch, I'm an animal. Eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend, I've been. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Jsme v Sokolovně a tady ty týpci tady skáčou. Všichni točí tam ten týpek, který točí prostě, má to totálně rozhejbaný, neumí vůbec. Máme tady docela seš, takže dneska to není silvestrovská seš, vole, ale lednovská seš. Takže takový troll tady má takovýhle spodobný stabilizátor. Tři závaží na každý, ne, dvě závaží na každý straně. Jedno taky to úplně půjde, jedno úplně na malý GoPro. Tomáš má těžkou DSLR, vole, má tady jedno. Takovýhle závaží na každý jedné straně. Fakt úplně jedno. Dělej, skakej. Tak já ti kolonu, double fronta. Co na to říkáš? Zastře se. Dobře. Pojď. Já se podívám, jaký to je. Wow. The piece of fame back my time. Do I really wanna get this high? Do I really wanna write these rhymes? Do I really wanna be a fucking sellout? Do I really wanna take that route? Hell nah, I'm just paying my dues, getting that check. Kámo, kdo to přiletí na flat vyhrál. Right now, ain't nobody fuck around. If you had one shot, kámo, ani jednu písničku ve mi nebo neuslyšíme normálně v originálu. To nějaký nový songy, furt se to opakuje. Kako, chce to nový playlist. Kde? Počkej, Vašku, tak my půjdeme s tebou. A ještě ne. Který má hrozná. Your pocitas. Jak cítíš, jak to dneska vidíš? Tady, jak se to užíváš? No? Jo, řekni nám tomu něco. Jestli někdy půjdete do jump parku, tak to bude stejný. Okay, no. Děkujem. Řekni nám pocity. Já nevím, jak to říkali, to jak jako, jo. Ale to zkusit fronta, ale jako nevím, jestli to dám. Zkusím do toho dát srdíčko a dám to. Okay, chcete vidět počádný backup? Chcete vidět backup? Ten musí dát to backlog. A nedá! A víte proč ho nedá? Protože pod nás to dej. Decide, do I really wanna write these rhymes? Do I really wanna be a fucking sellout? Do I really wanna take that route? Hell nah, I'm just paying my dues, getting that check, swagging out on dues. Gotta get paid so I can pay my rent. So let me get a snap back a chain, let me get it right now. Right now, ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now, right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Right now. Jak se cítíš? Co myslíš, dá to? Right now. Je to píčka. To je pěkný. Right now. Right now. Right now. Ne, kámo, to... Nic nebude v tom videu. Cože? Nic tam nebude v tom videu, ne? Co? V tom videu nic nebude, ne? Když jsem to dal. Taky nic nebude. Že cože? No, že nebudete nic říct. No, dal si to backo. No, to máš to vystříhne. A to backo si dal? Nebo? No, dal jsem. A co vystříhne, nebo? Počkej, to backo, nebo? Ale, počkej, ne, ty chceš dát až jakoby ve skateparku, nebo co?
Teď víš, o čem mluvím, no. Tomáši! What? To ty myslíš... Co? Co? No, ty vystříhneš. No, Tomáši, tak to můžeš vystříhnout, to je v pohodě. Nemusíte dávat, tak to můžu. Ukáž, já nechci víc. Ještě jedno, dělej. Promiň, tak jo.